tuhle chvíli jsme měli být už dávno na cestě. Nejdřív potlesk a přídavky. A teď? No samozřejmě. Čas pracuje proti nám. Pospěš si, prosím tě. Každou ztracenou minutu budeme těžce dohánět. Rychlost je znakem doby. Ale čím rychlejší jsou naše automobily, tím víc zápasíme s časem. Ve svých představách počítáme s rychlostí a najednou se do našich plánů připlete město s tisíci chodců a se stovkami křižovatek. Náš televizní přenos začíná přesně v 8. A my tam musíme být včas, jinak by byl nepředstavitelný malé. Automobily Tatra 613 mají pod kapotou 165 koní. Maximální rychlost se blíží 200 km za hodinu, ale s tou se na silnici nedá počítat. Vždyť ani vozy stejné kategorie v soutěžní úpravě nedosahují na velké ceně Československa vyšší hodinový průměr než 172 km. Ve zkouškách životnosti na okruhu Nami v Sovětském svazu Tatra 613 ujela 35 000 km trvalou rychlostí 160 km za hodinu. Jen piloti se střídali za volantem. Stejný vůz pak ujel dalších 5 000 km rychlostí 180 km za hodinu. Nikdo z nás nevěděl, že tady jsme se vlastně rozešli. No to nám ještě chybělo. Když ty se mnou není ten, co mě má rád.
třetinu cesty už máme za sebou. Zastavíme se na malé občerstvení. Tady by nás naši nejspíš mohli najít. Naše čekání je marné. Neobjevují se ani naši, ani obsluha. Automobil budí pozornost. Nejen u zájemců, ale i ve vlastní automobilce. Je podrobován četným zkouškám. K těm nejzákladnějším patří testování stability na mokrém i suchém povrchu. Kontrola pérování a tlumičů. Pro praktické využití dynamiky automobilu jsou důležité jízdní vlastnosti a snadná ovladatelnost i v extrémních podmínkách. Konstruktéři nezapomněli na jízdní pohodlí. Přispívají k němu anatomická sedadla, vhodné a příjemné pérování, účinná klimatizace a nízká hladina hluku v kabině. S radostí jsme zjistili, že ani na horském úseku silnice za Banskou Bystricí s dobrou stovkou zatáček nestratíme na rychlosti. Rychlost má dnes pro nás cenu zlata. Přednost králů, dřív čas, platí stále, platí zas. Kola aut teď stáčí rýle kolem nás. Přednost králů přijít čas, platí stále, platí zas. Rychlý vůz tě provází, nesnází. Rychlost ta má cenu zlata, každý spěchá, i když boty tlačí. Každý chvátá, nám však sotva stačí. Když tě hlava bolí, sám to znáš, každou vteřinu snad proklínáš. Nemůžeš spát půl noc odbý, někdy spíš a noc ti utíká. Ráno sotva slyšíš, budí tam, lehce zaspíš, sen se odbíjí. Jenom někdy se to promíjí. Rychlost ta má cenu zlata, každý spěchá, svět se rychle točí. Každý chvátá, čas je dobrý kočí. Čas platí stále, platí zas,
rychlý vůz tě provází, pak máš málo nestází. Rychlý vůz tě provází, nestází. V souladu s celosvětovým trendem je u Tatry 613 uplatněno maximum bezpečnostních prvků. Například volant s deformovatelným členem, dvouokruhové kotoučové brzdy s posilovačem a s vnitřním chlazením, pneumatiky s nárazníkem z ocelového kordu. Sledujeme bariérovou zkoušku se zrychlením na 48 km za hodinu. Posun volantu je v mezích daných bezpečnostní normou. Náraz zadržela přední deformovatelná část automobilu. Kabina zůstala naprosto nedotčená. Ani při zadním nárazu nebyly poškozeny motor a pohybové ústrojí vozu. Palivová nádrž je umístěna v bezpečnostní zóně. Teprve za Martinem nám spadl kámen ze srdce. Naše kapela byla zase pohromadě. Svítalo právě, padala rosa a zůstala mi pod víčky. Spala jsem v trávě, schoulená posa, a ty směl moje střevíčky. Po noci kránu přicházel smutek, jako když poukneš do svíčky. Byl jsi mým pánem a teď bys utek, jenže jsi měl mý střevíčky. Byl jsi mým pánem a teď bys utek, jenže jsi měl mý střevíčky. Řeknete asi, že dívence bosí snadno se obuje, co denně nosí. Řekne se lehce, střevíček však nechce, na nohu mokrou od rosy. Máš smůlu z pekla, čekal si chvíli, až slunce rosu osuší. V tom jsem ti řekla, tichounce milý, a ty jsi tam byl až po uši. A že ta rosa byla náš osud, oba ji máme pod víčky. Já chodím bosa a ty máš dosud schovaný moje střevíčky. Já chodím bosa a ty máš dosud schovaný moje střevíčky. Ani v horském stoupání se naše vzduchem chlazené motory nezahřály. Za to televizní režie prožívala horké chvilky. Je to pak, kdy jen líje.
platí stále, platí zas. Rychlý růst, když uhání, věřím, příští setkání.